Aha. Yeah, good. Narovnej se pěkně. Narovnej se, ukaž Princess Hands. Já ti natáčím, Natálko, takže natáčím, víš? Ukaž, jak bruslíš pěkně, jak ti to jde pěkně. There you go. Tak a pojď za mnou, ukaž mi ten svizzle. Už se netoč, to stačí. A přijď za mnou, ukaž mi ten svizzle. There you go. Škačo. Tak řekni ještě čau babičce a dědovi, jo? I love you.